Firma AZ Pokorný byla založena v roce 1993 jako fyzická osoba a později se v roce 1996 přeměnila na společnost s ručením omezeným. Začínali jsme s výrobou plynových hadic plyžových, později jsme přešli na nerezové vlnovce, které tvoří základ dnešního sortimentu, ať už hadice nebo trubky. V roce 2004 jsme zjistili, že nám nedostačují současné systémy a evidence, které jsme vedli v IT, proto jsme se rozhodli vybrat nový informační systém, komplexní. V roce 2005 v lednu začalo výběrové řízení, které skončilo v březnu vítězstvím společnosti PC Help, která je partnerem ASECA a systému Helios. Helios Orange jsme vybrali hlavně z toho důvodu, že je velice pružný. Nemusíme přizpůsobovat firmu systému, ale systém se přizpůsobuje firmě. Velmi často využíváme naše partnery k rozšiřování systému do specifických oblastí, jako jsou odváděcí terminály ve výrobě, a používáme i řízení Cardexu, našeho automatického skladu, přímo z Heliosu. Helios používáme prakticky v celé jeho šíři. Používáme samozřejmě oběh zboží, řízení výroby, ale i CRM. Používáme moduly jako manažerské rozhraní, finanční analýzu a podobně. Helios Orange můžu určitě všem doporučit, hlavně firmám, které potřebují pružný a přizpůsobivý systém a kteří potřebují silného partnera pro zpracování dat.